Ve vzdělávacím centru Jana Koláčka otevřeli výstavu fotografií nazvanou Rok v Zubří. Autorem většiny snímků je Ivan Dostál, žijící ve Valašské Bystřici. Jsou to fotografie z akcí, je to vlastně soubor reportáží, co se událo tady za rok v Zubří. A je to brané v rámci roku, většinou to vychází to asi tak 3 akce na měsíc. Focení takové, když mi to chytlo, tak to je vlastně od narození prvního syna. Františka, ten má dneska 6 let, takže 6 let tak jako na takové bázi, baví mě to, nějak něco dělám a profesionálně zakázky a tak asi 3 roky zpátky. Vystavené fotografie jsou jedinečnou výpovědí o společenském, kulturním i sportovním dění v Zubří. Autor zachycuje významné události právě končícího roku, ale také akce, které se ve městě rok co rok opakují. Představuje spolkovou činnost, občanské aktivity i akce pořádané městem. Tohle je taková ta fotka. Když člověk dělá reportáž, tak má nějaké snímky na jistotu, že musí to dělat zprava, zleva, a potom člověk vymýšlí, čím by to okořenil, a to je právě taková ta kořenící fotka, kdy jsem vylezl na kůr, podíval se dolů a vlastně bylo takové jako, ne srandovní, ale legrační, takové zábavné, jak tam bylo tolik těch králů a teď měly ty čepice, tak z toho vznikla ta myšlenka to vysvotit prostě kolmo k zemi do těch hlavic, ty krále. Je to celkem unikátní počin, že toto se jinak nedělá, protože akce se fotografují ve všech městech, o tom se ví, ale dát si tu práci, dát tomu nějaký řád, vytvořit scénář a představit to všechno v jeden den na jednom místě, dát dohromady kalendář, který má jednotného ducha, jednotné vlastně fotografické oko, si myslím, že je to opravdu počin, který nemá obdoby. Výběr fotografií si teď mohou nejen Zubřané prohlížet i doma. Prodej už je kalendář pojmenovaný stejně jako právě otevřená výstava Rok v Zubří.